proč by český turista měl vyrazit na Menorku? Je to takový ostrov klidu. Oni sami říkají, my děláme všechno slowly, ale to neznamená maňana, jak si Češi často myslí, že všechno tedy až zítra. Ne, slowly znamená pomalu a s rozmyslem. Já bych řekla, že ještě jedna charakteristika toho ostrova je, že mají téměř všichni v té hlavě zakořeněno, že náš ostrov je krásný a musíme si hlídat maximálně jeho čistotu a takovou neposkvrněnost té přírody. Jsme sice součástí té velké Evropy, ale náš ostrov je výjimečný tím, že je opravdu biosférickou rezervací. A vědí, co to je. Není to takové jenom taková hra na to, že jsme ekologové. Zdravím vás, přátelé, jmenuji se Václav Kirchner a vy posloucháte podcast o cestování. Dnešní pozvání přijala Zuzana Churanová, zástupce Španělské centrály cestovního ruchu pro Českou republiku. Ahoj, Zuzko. Ahoj, ahoj, Vašku. Hnedka na začátek se zeptám, co ta tvoje pozice znamená, co vlastně děláš? Tak je to jednoduché, dá se to vyjádřit několika slovy. A sice zastupuji Španělsko, co se týče cestovního ruchu, a moje práce spočívá v tom jej propagovat. Ale to vlastně v skutečnosti není žádná práce, protože Španělsko se propaguje samo. Je to tak krásná země, že není. Skoro ta moje práce je spíš hobby. To je krásný. Důvod, proč jsem si tě pozval sem do podcastu, je jeden ostrov, Balearském souostroví jménem Menorka. Proč by český turista měl vyrazit na Menorku? Tak proč na Menorku, nebo možná, jak říkají oni, Minorka, tedy menší ostrov, menší než ta Majorka, tolik známá, měl by vyrazit, ať už tedy jednotlivě, nebo ve skupince, nebo i z cestovní kanceláří, protože Menorka má takové speciální kouzlo. Tam se prokřížily různé kultury, ať ta prehistorická, která opravdu tady hovoříme o nějakém období 2000 let před naším letopočtem, anebo ta nedávná, tedy několik století dozadu, protože tím ostrovem neprošli jenom Španělé, kterým tedy patřil španělskému království už od 13. století, ale i Angličané, Francouzi, a to teda nemluvím o Arabech a o Turcích a tak dále, ale tu poslední stopu tam zanechali Angličané a Francouzi. A ten ostrov je zvláštní právě z tohoto důvodu, že takové promíchání různých kultur, které v tom Španělsku na poloostrově člověk nenajde. Tam je ten vliv té maurské kultury, hlavně těch Keltů, tedy když jdeme hodně dozadu. No a potom ten ostrov, na rozdíl třeba od jiných částí Španělska, já bych řekla, že je věčně zelený. Je to tím, že on vlastně nemá žádné vysoké pohoří, jako třeba to je u Majorky, ale proto ty větry a ty deště tam prostě procházejí a i v takovém období, kdy už Španělsko, jižní Španělsko zvlášť je suché, myslím Andaluzii, tak Menorka je prostě zelená. Teď jsem tam byla v září a Menorka prostě zelená. A druhý, nebo třetí důvod je, že si chrání to svoje, ten svůj ostrov. A ta turistika tam je dneska ve srovnání s jinými oblastmi velmi promyšlená a je to takový ostrov klidu. Oni sami říkají, my děláme všechno slowly, ale to neznamená maňana, jak si Češi často myslí, že všechno tedy až zítra. Ne, slowly znamená pomalu a s rozmyslem. A tak i probíhá ten jejich odpočinek. Takže opravdu, když tam vítají nějakého turistu, tak v klidu. Menorka je ostrovem Balearského souostroví, kam patří Mallorca, Ibiza, Formentera. Na Ibizu tak lidi jezdí pařit, popřípadě jdou po stopách hippie. Mallorku bychom mohli označit, že to je další spolkovou zemí Německa. Tak jaký klienti jezdí na Menorku? Čím je to jiný? Tak já bych začala tím, že na rozdíl od Majorky, která opravdu je prostě takový ostrov všeho chuť. Tam se jezdí za kolem, do hor, na cesty. Majorka má takové dvě tváře, jednu tu velmi, takovou tu možná nepopulární, tedy velká party jako Ibiza, ale zase druhá část, která je opravdu jako přírodní. Tak Menorka je ostrov, který milují Katalánci.
Ty tam jezdí na dovolenou a vždycky, když místní, tedy myslím tím teďkon ty Španělé z poloostrova Pirenejského, jestli když někam jezdí na dovolenou, tak to je vždycky vybrané místo. No a pro hlavně tedy lidi z Barcelony, tak ti velice Minorku mají rádi, mají tam i takzvanou ty svoje chaty nebo druhý byt nebo po babičce, po dědečkovi a tak dále. No a z těch, kdo tam jezdí velmi rádi, myslím tím teďkon zahraniční turisté, tak na prvním místě Angličané, protože tam strávili téměř 100 let. Ten ostrov patřil 100 let Angličanům. Francouzi, protože jim také patřil po nějaké období, v době 18. století, sedmiletá válka a před francouzskou revolucí. No a to jsou dvě hlavní klientely, které, nebo dva hlavní národy, které tam jezdí a mají úzký vztah právě s Menorkou. Na Menorku mnoho Francouzů emigrovalo, třeba v době francouzské revoluce, tam prostě odjeli, takže tam mají určité kořeny a návaznost. Tak to jsou národy, které na Menorku jezdí a proto se je odlišná třeba právě od té Majorky. Neznamená to, že by tam nejezdili třeba turisté z Německa nebo třeba z České republiky nebo z jiných zemí, ale pokud tam jedou, tak to je takový speciální účel třeba, že Italové nemají důvod, tak opravdu Francouzi a Angličané a je to dané tou historií. My Češi tam jezdíme taky, samozřejmě asi ne v takovém množství jako Angličani nebo Francouzi. Jezdí čeští turisté na Menorku s cestovní kanceláří nebo individuálně? Víme nějaký poměr? Poměr, řeknu upřímně, nevíme. To bychom tedy museli požádat letecké společnosti, aby nám řekli úplně přesně, kdo, ale ty to také nevědí. Ale cestovní kanceláře tam začaly jezdit. V podstatě to je taková destinace nedávno objevená. Začalo to všechno tou turistikou 55+, kdy některé odvážné cestovky si řekly, fajn, to je, budeme hledat destinace mimo hlavní sezónu turistickou a tady se nabízí ta turistika a turistika na Menorce pro 55+, nebo nejenom pro osoby 55+, je vynikající, protože ta slavná takzvaná cesta koní je dneska už prostě docela bych řekla známý projekt menorské vlády a menorské cestovní centrály a umožňuje lidem i s hůlkami, anebo prostě s velkým báklem, to znamená individuálně, jít na cestu, kterou můžou udělat sami, tedy projít sami, anebo s pomocí nějaké cestovní kanceláře. A protože Menorka je, jak už jsem říkala na začátku, takzvaná slowly, to je její slogan, a je to takový ostrov klidu, ty hory tam nemají žádné velké převýšení, prostě když člověk jde tu cestu, tak to je 40 metrů převýšení od moře. Ne, že by to bylo lehké, ale ve srovnání třeba s Pyrenejemi nebo Sierra Nevadou nebo pohoří na Tenerife, je to samozřejmě v uvozovkách daleko jednodušší. Takže ten ostrov je ideální pro toho, kdo si chce udělat nějakou hezkou pěší turistiku a potom je to ideální ostrov pro ty, kdo nechtějí být na velkých masových plážích. Takových těch plážích, kde je jeden velký komplex vedle druhého. Ne, že by tam teda nebyly ty velké hotely, to bohužel i tam se dostali, ale je tam mnoho takových zátok. Menorka nemá obrovské pláže, dlouhé několik kilometrů, jako je to třeba na jižní Andaluzii kolem Uelvy a Kádizu. A nemá ty zastavěné pláže dlouhé. Určitá část ano, ale ve srovnání s tím pobřežím středozemním Pyrenejského poloostrova je to prostě úplně něco jiného. Menorka je vyhlášená, tedy je zapsána na seznam UNESCO a je to vyhlášená biosférická rezervace, tudíž je mnoho oblastí, kde se nesmí stavět a je mnoho oblastí, kde teda se člověk může koupat, ale musí tam dojít pěšky. Existují přesně mapy, které si každý turista může vyžádat v nějaké turistické kanceláři, na kterých je barvou odlišeno, kde je pláž, kde je nějaký turistický komplex, nějaké hotely. To znamená, že to je prostě obsazeno těmi lidmi z toho hotelu. Kde je pláž, kam tedy vede
silnička a kam teda si může člověk dojít, a je tam parkoviště. Ale pozor, kdy už v 9 hodin ráno na té silničce stojí, jak bych to nazvala, taková jakoby dobrovolná nebo prostě stráž, která omezuje počet aut, které tam mohou. Takže když tam přijedete a jste 101, teď to můžete být třeba 201, záleží na velikosti té pláže a tého parkingu, tak vám řeknou ne, otoč se a zpátky, protože prostě to limitují. No a pak jsou pláže, kam označené na mapě speciální barvou, kam můžete přijet, ale musíte třeba 2, 3, 4 kilometry pěšky. A pozor, to je právě součástí i takhle té cesty koní, o které jsem hovořila. A vy tam nemůžete jít někam na záchod nebo bivakovat a vařit si tam. Můžete tam asi rozložit samozřejmě ručník a prostě nějaké takové ty polostany proti větru, ale mají to vymyšlené. Ty toalety jsou na začátku té trasy, protože těch tras na té cestě je prostě úseků je 20. Takže vždycky, když dojdete na nějaký začátek nějakého úseku, tak tam je toaleta a na konci 8 kilometrů je další toaleta. Takže se předpokládá, že pokud člověk potřebuje na nějaký tu toaletu, nemyslím jako jenom takovou tu obyčejnou, takže to po sobě sebere a uklidí. A oni na to velmi dbají. Já bych řekla, že ještě jedna charakteristika toho ostrova je, že mají téměř všichni v té hlavě zakořeněno, že náš ostrov je krásný a musíme si hlídat maximálně jeho čistotu a takovou neposkvrněnost té přírody. Jsme sice součástí té velké Evropy, ale náš ostrov je výjimečný tím, že je opravdu biosférickou rezervací. A vědí, co to je. Není to takové jenom taková hra na to, že jsme ekologové. Oni to vědí a vidí to i turisté. V praxi to funguje jak? Já myslím, že turista si toho všímá okamžitě a je na to neustále upozorňován. Při poslední cestě jsem byla v hotelu, který byl 4 hvězdy, ale měl všude. Chodit pěšky po schodech je lépe, i když tam byl výtah. Na každém druhém patře byla možnost si natočit vodu, to znamená do vlastní lahve, aby lidi si neustále nekupovali plastové lahve. Jo. Ten hotel, třeba ta čistota, v mnoha restauracích u každého stolu je malý koš, kam u toho stolu, aby lidi neházeli prostě odpadky nebo papírky na zem. To už dávno není to Španělsko 50. let, kdy lidi si říkali, je, co to tady je za ty bary, tak plný zem, na zemi těch papírků od cukru a od cigaret a takovýhle. Ne, Španělsko v tom prostě postoupilo mílovými kroky. A toho turistu to jako učí svým chováním prostě. Když to vyprávíš, tak si vzpomenu, když jsem žil na Ibize, tak ten život je úplně někde jinde a přitom je to prostě pár mořských mil. S Malorkou je to vlastně nemlich to samý. Tak vypadá to, že to takový malej ráj ve Středozemním moři. Tak možná ráj, to mi přijde silné slovo, to ještě ten ráj si já osobně ještě představuji jinak. Taky tam samozřejmě zaplatili za takové to rozšiřování cestovního ruchu, nebo přílišné, hlavně v tom, té otázce toho těch staveb hotelů, ale myslím, že Menorka se právě tímto liší od těch ostrovů, těch tří dalších ostrovů, nebo od těch hlavně dvou, Majorky a Ibisy. I když Ibiza taky má krásné oblasti a není to jenom ostrov pro hippies a pro party, takže to bych takhle nechtěla, ale Menorka bych řekla, že je hodně ideální pro individuální turistiku. A potom, ať mi to prominou rodiny, ale mnoho hotelů tam je pouze pro dospělé. To znamená, že je to běžné ve Španělsku dneska, že to je pro od 15 nebo 16 let, že tam teda nemůžou rodiny s dětmi. Má to svoji logiku, protože Španělé, jak známo, milují děti, ale odpočinek, jak oni pak sami řeknou, je to krásné být s vnoučaty, ale odpočinek bez nich je zasloužený. Takže z toho důvodu Menorka má hodně hotelů právě pro osoby nebo pro páry bezdětné, bez dětí a bezdětné, a nebo už prostě právě 55+.
to taková ta zdrženlivost, ten toho, že tam není ten cestovní ruch tak jako silný, jako třeba na ty Malorce nebo Ibize, je to způsobem tím, že třeba ten cestovní ruch tam začal až později oproti jiným ostrovům? Možná by se to dalo trošku přirovnat k ostrovu Lanzarote ze Kanárských ostrovů, kde také ten cestovní ruch začal později. Neb Lanzarote má svoji specifiku a doufám, že o tom ostrově někdy tady budeme hovořit. Ale u Menorky to bylo totéž. Menorka byla jako taková takový upozaděný ostrov. Majorka, že jo, je blíž, prostě dostat se na Menorku je složitější, je ten ostrov dál a tak dále. Z toho důvodu tam ten velký turistický boom, který začal ve Španělsku v 50. a 60. letech, nedosáhl a to svým způsobem byla pro něj taková určitá záchrana. Navíc Menorčané nebyli považováni za tak, jak si jako byli to prostě zemědělci. Takže říkali, no co ty zemědělci tady vlastně můžou vědět o cestovním ruchu, co by tady jako se dělalo, co je za aktivity. No a teprve ta doba ukázala, že právě ten cestovní ruch, hlavně dneska po covidu, hledá cestu zpátky k těm obyčejným věcem, které dělají život životem, k tomu, že prostě opravdu jíte přírodní věci, že opravdu chodíte v přírodních věcech, oblečení, boty a že na tom si i ta Menorka zakládá, že se snaží být ostrovem soběstačným. Ona vlastně vždycky musela všechno dovážet. A mnoho věcí musí dovážet, protože nemá prakticky žádný takový ten těžký průmysl. Ale snaží se, aby byla soběstačná a i ty místní dávají přednost tomu, když jím, tak to moje, to naše. Ono je to výborné, takže já se ani nedivím, že dávají přednost tomu svému a to základní mají, že jo. Chleba, sýr, maso, mléko, víno, ovoce, olej. Takže co člověk potřebuje víc než toto? Ty jsi nakousla to jídlo. Je něco typického, co bych si na ty Menorce měl dát, když tam přijedu? No, je. Tak Menorka samozřejmě má určité věci, které jsou společné, ale se Španělskem, ale protože to je ostrov, tak přeci jenom jako všechno, jako tradice, jako oblečení, tak se tam uchovalo tak v takovém tom určitém odloučení, ten pocit vzdálenosti od toho poloostrova, tam je promítnuto jídla. Ale tady se promítnul hodně tedy ten francouzský a anglický vliv. Dočetla jsem se, že Angličané, hlavně ty, kteří tam to byli, hlavně tedy generálové angličtí, protože Angličané tam měli velké posádky, když ten ostrov dobili, tak nebo získali, tak napsali dokonce jako zprávu, jedna ze zpráv, která šla anglické královně, že tedy menorské jídlo je fantastické. Byli nesmírně spokojení, no a na Menorce se tedy pěstuje taková rostlina, kterou tam přinesli Angličané. Česky má takový zvláštní český název kopišník, což je rostlina, ano, kopišník, která má hluboké kořeny. A je to něco, co vlastně je jako by druh traviny, kterou požírá skot. A má hluboké kořeny, tím pádem tedy má neustále vodu, čerpá vodu z hloubky. No a toto vlastně ten skot, který vidíte, člověk vidí na každém všude, spousta luk, ty políčka ohraněná, tak trošku jako v Anglii, ty anglické, někde v Devonu, že, anglické prostě ohrady, teda anglické kamenné ohrádky a do toho samozřejmě vepříci, takže z toho oni dělají třeba takovou paštiku, nebo to není paštika, ale spíš prostě si tím potírají chleba, dělají to s paprikou, je to pálivější nebo méně pálivé, takzvaná sobrasáda, která občas přijde, jak lze koupit i u nás. Z těch jídel
díky tomu, že mají moře, tak logicky jsou to ryby, ale hlavně langusty a jsou i restaurace. V některých teda větších místech, městečkách, protože jinak to jsou samé malé vesničky, tak můžete jít. Mají vzadu, chovají langusty, tedy mají v takových kádích a vy si vyberete, kterou langustu chcete a oni vám řeknou, tak přijďte za 3 hodinky a my vám ji uděláme. A dělají většinou v takových hnědých keramických nádobách, dusí v omáčce s bramborami a s kořením a tak dále, takže to je vynikající. Pak tedy králíka s fíky, to samozřejmě také. Určitě, co bych taky doporučila, dávají to hodně ve hotelích k snídani nebo u snídani. Kromě jiných věcí jako sladkost, takzvanou ensaimádu, ale ta ensaimáda, ta slavná z Majorky, ta má takový tvar, jako když to je zakroucený šnek. Ale tady na Menorce to spíš vypadá jako taková ta, jako česká buchta, jako když to je z formy na českou buchtu s tím středem prázdným, tak má takovýhle tvar, ale jinak těsto je podobné. A taky tam dávají hrozně moc sádla. Ano, oni používají vepřové sádlo na všechno, protože tak proč ne, to vepřové sádlo, tak na tom vařily naše babičky, tak proč by na Menorce nepoužívali vepřové sádlo, že jo, taky. Co sýry? Jsou tam nějaký speciální sýry? Sýry jsou místně skvělé. Opravdu musím říct, že bohužel těžko hledám u nás, třeba se ozve po shlédnutí tohoto podcastu někdo, kdo to dováží, tak to budu jenom nadšená. Sýr zvaný Mahonský podle hlavního města. Hlavní město psáno Mahon neboli Maon a oni to ještě vyslovují po menorsky Mao, protože menorština je v podstatě katalánština s anglickými výrazy, protože ty Angličané tam nechali takovéto místo okna, ventana, je to window, že jo, prostě. Takže všichni Marčané říkají oknu po anglicky. Ale sýry jsou vynikající, jsou dělané ručně. Je poměrně jednoduché se podívat na nějaký statek, a kde vyrábíte sýry, kde v takovém tom prostě naberou ten tvar, hodí ho na stůl, teď ho rozválcují a na takovém krásném jakoby ubrousku a zjemné látky, pak ho svážou do uzlíku, vymačkají vodu, šup a nechají zrát a je hotovo téměř. Ty sýry podle délky zrání potom se odlišují samozřejmě, takže, ale jsou vynikající. Takže sýr s označením původu, takzvaný mahonský sýr. Já jsem se někde dočetl, že pravděpodobně majonéza nepochází z Francie, ale právě z Menorky. Co na tom je pravdy? Je to tak, i když ten recept se prvně objevil v zápisech tedy francouzského dvora, na francouzském dvoře, kde ho popisovali. A takže se dlouho tedy myslelo, že tam majonéza je opravdu tedy francouzského původu. A není tomu tak. Majonéza je od slova, zase od názvu dnešního hlavního města, protože Mahon nebyl vždycky hlavní město. Tedy mahonéza, mahonéza, a to H se by přivyslo, s tím se musí vynechat, takže majonéza. U nás se vlastně dělá taky majonéza a dává se tam slunečnicový olej. Oni taky používají slunečnicový olej na tu majonézu? Ne. Španělé na tyhle ty věci, co jsou saláty a i majonéza taky v podstatě dělané, tedy se nepečou nebo nevaří, tak používají vždycky olivový olej. A těch olivovníků je tam nepřeberně, těch je tam opravdu moc. A dokonce jsem tam teď viděla olivovníky, které byly, měly takovou krásnou šedivo-stříbrnou barvu. Až jsem si říkala, jako co to je za zvláštní druh olivovníků. Ono jich je teda řada druhů, že jo, třeba různé druhy, podle toho se rozlišují na pikuál, ochy blanka a tak dále, ale tam to byly, jak nám vysvětlili, nastříkané takovou zvláštním roztokem, který obsahoval kaolín a oni je nastříkají, aby zabránili muškám, aby to v podstatě jak hmyzu, aby to nepožral nebo prostě nenarušil ten růst a ten postřik je přírodní a absolutně nezničí ani listy, ani plody, ale vypadá to úžasně. Můžu si dát
dary moře, protože je to ostrov. Máme tady možnost si dát kravičku, pepře. Co zelenina? Zmínila jsi, že tam vlastně byli původně zemědělci a zelenina se promítla logicky asi do gastronomie. Zelenina určitě. Například jedno z těch jídel, které jsem tady nezmiňovala, tak je třeba polívka udělaná z lilku a cibule, taková jako na studeno. A z té zeleniny, tak já bych řekla, že je to taková ta běžná zelenina, jako u nás zelí a různé lilek, cuketa, všechno. Oni nemají tolik ovocných stromů třeba, i když ovocné stromy mají, že jo, samozřejmě, ale v takovém množství, jako najdeme na Pyrenejském polostrově, ne. Nejsou tam třeba třešně nebo meruňky, ale spíš fíky, mišpule, jo, jako tento typ ovoce. A pochopitelně ta zelenina, není to jižní Španělsko. Některé věci se prostě jako dováží, ale jinak mají i samozřejmě vlastní produkce. Něco k pití dostanu na Menorce? K pití určitě, tak záleží co, že samozřejmě víno. Oni víno pochopitelně dováží, hodně dováží víno z Katalánska, z Valencijské oblasti, nebo i z jiných, ale snaží se v posledních letech i o vlastní produkci, vlastního vína. A musím říct, že jsem teda vyzkoušela jejich značky a bylo to víno výborné. Dělají dokonce ochutnávky, takové speciální, takže mají vína dobrá, no ale mají jednu specialitu a ta je vyhlášená. A to je specialita, která je 300 let stará. Vyžádali si ji holandští a angličtí námořníci, nebo bylo to taky jako více méně myšleno pro ně. A je to gin. Oni mu neříkají po španělsku ginebra, to je španělský gin, je ginebra, ale říkají mu po anglicku tedy gin. A mají tam jednu výrobnu právě v hlavním městě v Mao. My jsme se tam šli podívat a já jsem teda čekala nějaký obrovský velký provoz. No, jaké bylo moje překvapení, když jsem zjistila, že to je nejdřív prodejna, kde jsou velké stoly a na těch jsou naskládané lahve džinu s všelijakými příchutěmi. A malé kalíšky a u toho skupina asi 40 dam v letech, které ochutnávaly mohutným způsobem všechny ty džiny s medem a s, já nevím, s čím, s chili a tak dále. Prostě úplně úžasné. Takže z té prodejny je vidět do provozu. Pracuje se v tom provozu vždycky jenom přes den, žádný noční, a každý den kolem 5., 6. to musí celé vyčistit, ty nádrže, ty tanky vyklidit a tak dále. A ten gin se tedy vyrábí už přes 300 let, vyrábí se z bobulí jalovce. A ten jalovec, aby měl tu kvalitu, kterou oni potřebují, který na Menorce bohužel nemají, tu kvalitu nemá, tak se dováží z katalánských Pyrenejí a taky z Navary. Navara to je taková oblast, která leží vedle Katalánska. A mají velmi přísnou kontrolu těch bobulí, to nám ukazovali, jak to. No a k tomu potom ten vinný alkohol. No a ten mají ve zvyku třeba na plážích, spíš než gin, ten se popíjí prostě třeba večer, ale během dne si dát k jídlu takzvanou pomádu, což nemá nic společného pochopitelně s tím slavným muzikálem. Já nevím, jestli to v tom muzikálu pili nebo ne, ale to si nepamatuju, ani jsem si to nevšimla, ale pomáda je vlastně gin a takových 80% limonády menorské. A je to velmi chutné s ledem a osvěžující. Takže já bych doporučila pomádu. Na začátku našeho povídání si zmínila dvakrát cestu koní a mě to celou dobu vrtá, co to cesta koní je.
Tak, cesta koní, to je jedna z věcí, kterou právě buď tam jedou takový solitéři, prostě individuální turisté, anebo i třeba skupinky lidí, kteří už ten baťoch velký na zádech nechtějí nosit a nechají si pomoct. Cesta koní je takový, má dvě stránky. Jedno je fenomén velký koně, protože na Menorce existuje speciální rasa, takzvaný menorský kůň, který je poměrně, ono těch typů koní ve Španělsku je vícero, ale tento menorský kůň je černý, menší, co se týče výšky v kohoutku, a je mnoho slavností od června až do září. Každý měsíc se konají na různých místech takzvané slavnosti koní a nejslavnější jsou svatého Jána, slavnost koní v bývalém hlavním městě, které se jmenuje Ciutadella. Ale stezka koní nemá úplně co dočinění s těmito slavnostmi. Stezka koní vznikla z důvodu ochrany a obrany ostrova. Protože ten ostrov samozřejmě je vystaven, nebo byl vystaven nájezdům. Turkové o něj usilovali, samozřejmě Angličané, Francouzi, pak zase Španělé, pak i Holanděné, pak jiní a tak dále. Takže kolem dokola, tam, kde by to bylo lehké přistát, tak vznikly stezky a strážní takové jakoby věže a mezi nimi hlídkovali vojáci na koních. A proto stezka Camí de Cavalls, stezka koní, po menorsku Camí de Cavalls nebo Camino de Cavalls. No a tahle ta stezka koní samozřejmě měla různé účely, i nejen obrané, ale i třeba obchodní, sloužila jako prostě obchodní stezka a vede podél pobřeží. Ne vždycky úplně podél pobřeží, ne vždy je možné úplně přesně podél pobřeží jít, ale tam, kde to lze, tak je to prostě úplná nádhera. A to každému doporučuji, když pojede na Menorku, alespoň kousek nějaké té stezky koní udělat a dojít na tu cestovní turistickou kancelář místní a požádat o tu mapu, kde je přesně vyznačeno, jak dlouhou vzdálenost to má od úsek, ty jednotlivé úseky a kde jsou ty pláže, kde se může klidně vykoupat, protože to může jít tam a zpátky. Nemusí jít cestou celou dokola. Já jsem na koni seděl, když mě byli 4, bylo to na houpačkách, na tom poníku jezdil jsem také dokola. Když nemám zkušenost s jízdou na koni a chtěl bych si vlastně jakoby tuhle cestu aspoň kousek užít, můžu vlastně ji absolvovat? Určitě. Dneska ta cesta, ta slavná Camí de Cavalls, už je, dalo by se říct, takovým turistickým produktem. Je to přes 185 kilometrů kolem ostrova, rozděleno do 20 etap a od toho roku 2010 je to takhle rozděleno. Ono 2000 to bylo vyhlášeno jako stezka pro turisty, ale ještě to nebylo celé provozněno takzvaně. Ale to znamená vyznačeno. A od roku 2010 to už je vyznačená stezka, to znamená, že dokonce patří mezi evropské stezky s červenou značkou GR, myslím, že 233. A je to rozděleno na etapy, označeno takovými dřevěnými sloupky, které jsou moc hezké, protože jsou to takové dřevěné sloupy a protože mají čtvercový průměr, tak nahoře je taková destička, aby to, prostě kdyby náhodou pršelo, tak aby ten sloupek se neponičil nebo prostě neuhnil a na ní je podkova. Na tom sloupku. A je tam vždycky vyznačeno, jaká to je etapa, 1, 3, 4 až 20. A potom je, u jakého sloupku jste, protože mezi těmi etapami vidíte, jsou sloupky každých 50 až 100 metrů, takže to je to značení. Tam nejsou stromy, jako u nás, jo, kdyby se to namalovalo na strom. A vy dojdete a říct, a sloupek 38, to znamená, zbývá mi ještě třeba tolik a tolik. A víte, kolik máte do konce. No a když teda člověk neumí na koni, což teda já také neumím, ale koně je možné si tam prostě jaksi půjčit nebo objednat si a tam jsou spolky, které to organizují pro turisty běžně, tak to můžete jít pěšky. A to bych řekla, že je úplně ideální právě pěšky. Třetí věc, jak to ale můžete jít,
A sice můžete obeplout na kajaku. A to je taky hezké, třeba jenom část. Ale dneska neřekla bych, že to je módní jako svatojakubská cesta, ale ta cesta tedy pěší kolem ostrova, zvlášť některé úseky, jak na severu, tak na jihu, nebo kolem přírodní rezervace Albufera, která je teda úžasná, tak jsou nádherné. A ty etapy jsou přibližně tak 8, 9, 10 kilometrů. Je to myšleno tak, že se vlastně vrátíte po svých stopách. A nebo i to půjdete jako celou etapu, no ale pak si musíte opravdu rozvrhnout jídlo, spaní, jídlo, protože to opravdu není hotelového typu a ve Španělsku není možné kempovat volně. Můžete přespat, pokud nerušíte, nerozděláte si stán nebo nepostavíte stán, oheň a tak dále, to oni si velmi hlídají. Jako ve spacáku je možné přespat na té pláži, ale prostě žádné velké turistické služby nečekejte. A hlavně musí si člověk rozmyslet, pokud by tu cestu šel, kde nabere vodu. Jenom zmíním posluchačům k tomuhle podcastu, tak je i video a je k tomu i článek na blogu porovnávaczajezdu.cz/blog, kde vlastně najdete i odkazy na různá místa právě třeba tady na tuto cestu koní. Ty jsi říkala, že se dá jít pěšky a jako červenec asi není úplně ideální jako čas na tu cestu. Je Menorka ostrovem celoročním anebo je pouze vlastně destinací, kam se jezdí v létě? Tuto cestu v létě bych určitě nedoporučovala. Já myslím tím červenec, srpen. Ani možná začátek září a konec června. To ideální je od února do června, od září do listopadu. Ale jaký je problém? Problém je, pokud tuto cestu někdo chce absolvovat celou, je ten, že Menorčané to berou tak, že k ním se jezdí jenom od června do září, do poloviny září, i když třeba lety ještě pokračují, ale celý problém je v tom, že jsou zavřené restaurace, zavřené obchody. Oni netuším, co dělají zbytek roku, ale není to tak, že by se bavili a tančili, ale mnoho těch míst prostě právě proto, aby člověk nabral zásoby, je třeba zavřeno. Proto je dobré, a existují dneska už tomu přesné popisy té cesty, kde a jak, co je, kde je voda, kde je jídlo, kde jsou obchody otevřené, i právě v tom období mimo tu turistickou sezónu. Turistická sezóna, to je samozřejmě příliš vedro na tu cestu. Já bych doporučovala květen a konec září, začátek října. Takže vlastně začátek nebo konec ty sezóny, kdy ještě otevřeno, ale už to počasí je příjemnější. Přesně tak. Ostrov Menorka tak je dlouhý 50 kilometrů, má na šířku nějakých 16 kilometrů a pokud já tam přijedu jako turista, mám možnost si půjčit auto nebo skútr, nebo jak tam funguje hromadná doprava, když bych chtěl vlastně se podívat do různých míst tohoto ostrova. Jedna možnost, jakmile člověk přiletí, což z Prahy jsou přímé lety, zase to je bohužel jenom v sezóně červen až říjen, anebo potom tedy přes Barcelonu se dá letět. A to není zas tak složité. Takže a i těch možností je více, prostě. Tak půjčit si auto přímo na letišti. Cestuje se tam velmi pohodlně. Je tam jedna páteřní silnice, která spojuje dvě hlavní města, Mao a Ciutat Deia. A z té páteřní silnice potom vedou další silničky, a to na sever a na jih. Podle toho, jaký tam je ten přírodní reliéf, který to umožňuje. Takže to autem. A potom je velmi dobře propojen ostrov i autobusy a téměř všechny autobusy právě jezdí do těch dvou hlavních měst nebo na nějakou tu spojnici. Třeba ta páteřní silnice je tato, od Mao do Ciutat Deia, ale vede přes dvě taková velká města, Ferreries, což je město, kde se těžilo železo, nebo takže proto, aby tam kováři, tak železná ruda tedy. A proto na té trase a z něj potom vedou různé silničky a stejně tak Es Mercadel, který další velké středisko leží u takové symbolické
a symbolického místa pro Menorčany u nejvyšší hory, což tady se usmívám, protože to má přes 350 metrů, to není nic velkého, El Monte del Toro, a stojí za to vidět určitě. No a tím ta cesta autobusy je velmi jednoduchá. Dokonce i pro toho, kdo by se vydal na cestu kolem ostrova na Camí de Cavais, cestu koní, tak i z těch různých míst, kam dojde, vždycky ta etapa, ten úsek je koncipován tak, aby došel do nějakého místa, odkud jede autobus. Ale pozor, to nejsou žádné autobusy, které by jezdily večer. Tak člověk se to musí naplánovat. Je lepší vyjít ráno a být tam někdy kolem 16:00 a počítat s tím, že poslední autobus opravdu třeba pojede v 5 nebo maximálně v 6. Není to tak, jako máte štěstí, tento týden určitě jede. Ne, není to tak, lze zjistit velice dobře, jaký je časový rozvrh těch autobusů, ale chtěla jsem tím říct, že prostě nejsou tam takové nějaké noční spoje. Doporučíš nějaký města, které bych měl navštívit na ostrově? Určitě. Tak já doporučím nejenom města, ale i místa. Tak vemu to od tedy toho od té východní části, od Mao, což je přístav. Jenom bych chtěla říct malinko k tomu Mao. Mao bylo založeno Angličany a do té doby, tedy do toho počátku 18. století, bylo hlavním městem město Ciutadella. Tam je přístav a odtamtud se tedy přijíždí lodi z Majorky. To je nejbližší. Ale ta Ciutadella je takové tradiční, velmi hrdé město, velmi, až bych řekla, takové lpící na svých tradicích. A protože Angličané to chtěli zbořit, říkali, no to ne, to tady mi prostě, tak a přinesli tam takový progresivní duch a navíc, a Angličané byli protestanté, když to, tady to byli katolíci, tak založili ten nový přístav Mao, který je unikátní tím, že to je prostě hluboký fjord, zaříznutý do toho ostrova, takže je velmi ochranný. A na jeho výspě, tam, kde tady je potom to Středozemní moře, než se vpluje do toho fjordu, jsou obrovské pevnosti a taky velký lazaret, bývalý lazaret pro vojáky. Ta pevnost La Mola určitě stojí za to. Já bych to přirovnala třeba k Terezínu, ale samozřejmě je to jiného typu, je to obrovské. A lazaret, tam jezdí z Mao, jezdí tam lodičky a bývalý tedy ostrov, není lazaret, to je ostrov krále Isla del Rey a na něm je bývalý lazaret. A pro francouzské tedy vojáky, proto lazaret, že jo, podle toho i francouzský název. No a na tomhletom ostrově ten lazaret byl přeměněn na soukromou galerii. Většinou to jsou spolky dobrovolníků, které organizují tyhle ty záchrany. A takže nádherná galerie. K tomu tedy je z lazaretu udělané muzeum právě toho, kdy tam pobytu nebo stopy po Angličanech a Francouzích. Je ten ostrůvek možný se obejít. Jsou tam krásné sedačky na to, aby se člověk sednul, pozoroval ty typické ještěrky, které tam prostě všude se objevují a dal si nádhernou pomádu. Pak samozřejmě musím doporučit původní hlavní město Ciutadella, které, jak už jsem řekla, je takové vznosné, takové šlechtické, takové krásné domy. Opravdu většinou teda musím bohužel říct, že Čechům se líbí a mně také víc ta Ciutadella jako město, ale tím nechci dehonestovat vůbec. Mao, v Ciutadella je vidět ta typická architektura. A těch krásných domů, těch typických tradičních domů, takový neoklasicismus, bych řekla, s přístavem, kde je úžasné jíst, taková pohoda z toho čiší vloženě. No a pak bych teda doporučila určitě Čechům, aby se jeli podívat do Es Mercadal,
A odtud vede silnička do Fornejs, nahoru na sever, na to krásné pobřeží, kde si můžou nějakou lodí taky vyjet, ale hlavně ten Fornejs má hezký ten duch prostě toho, není to žádné velké město, ale ten typický duch Menorky. Vážení přátelé, jsme na konci našeho podcastu, kdy jsme si povídali s Zuzkou Churanovou o Menorce. Já vám děkuju za váš poslech a tobě, Zuzko, děkuju za návštěvu v našem podcastovém studiu. A já děkuji mnohokrát za pozvání do tohoto podcastu, který si myslím, že bude mít své plody pro a doufám, že bude inspirovat cestovatele, nejenom individuálně, ale i skupinové s cestovkami. A tobě za pozvání děkuji a přinesla jsem ti ukázku typické lahvičky. Samozřejmě toto je malá lahvička. Jak vypadají typické lahvičky s džinem, s takovým krásným ouškem. Takže na zdraví a doufám, že tvoje příští cesta povede na Menorku. To je milé, od tebe děkuju moc. Takhle ukážu do kamery, takže kdo sleduje náš podcast na YouTube, tak vidí lahvičku a moc krát děkuju. Není zač.